Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pravidelného zpravodajského pořadu studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Jak jistě všichni víte, tak my se věnujeme tématu Brazílie, kterým dnešní pořad začneme. Máme opět čerstvé informace, které mainstream, celkově ten západní, vůbec neposkytuje. No a podíváme se také na situaci kolem ropy, protože zde k tomu máme taktéž novinky. Ještě jednou pěkný a příjemný poslech. A přejdeme hned k dnešním tématům. Příští týden bude vyhlášeno stanné právo. V Brazílii se mobilizuje armáda. Brazilská armáda mezitím zlikvidovala drogový gang, takzvané Rudé komando. V Brazílii začíná protipřevrat. Údajný pachatel, 27-letý žadatel o azyl z Eritreje. Podíváme se do Německa, kde uprchlík pořezal v Illerkirchbergu dvě dívky. 14-letá dívka je mrtvá, 13-letá dívka je vážně zraněná. Veto pro EU nouzový balíček je připraveno. Zde se bavíme o Maďarsku. Orbán chce totiž zastavit masivní dotace pro Ukrajinu. Zabavené peníze na reparace pro Ukrajinu. Evropská unie zabavila ruské centrální bance miliardové rezervy. Co s nimi chce udělat, se dozvíte v následujícím příspěvku. Exploze cen ropy není vyloučená. Strop ceny ropy vůči Rusku poškozuje především Evropu. Zbrojní průmysl jede na plné obrátky. Mluvíme o pomoci Ukrajině. Evropa platí dnes více než USA. No a cenový limit plynu. Rozhodnutí Evropské unie přijde již příští týden a Česká republika v něm sehraje hlavní roli. Začínáme Brazílií. Příští týden bude vyhlášeno stanné právo. V Brazílii se mobilizuje armáda. V Brazílii jsou mobilizovány tanky a vojáci a zdá se, že se blíží vojenské převzetí. Příští týden bude pravděpodobně vyhlášeno stanné právo. To říká brazilský pozorovatel Matt Tiermant. Levicová pro Lulova média tají největší prodemokratické demonstrace ve světových dějinách. Mám místní zdroje, které říkají, že záložníci byli od čtvrtka minulého týdne povoláni do malých a středně velkých měst, řekl 2. prosince novinář Matthew Tiermant ve vysílání u Steva Bannona. Na internetu jsou již videa s tanky přepravovanými na strategická místa po celé zemi. Myslím, že do příští středy nebo čtvrtka generálové předají Bolsonárovi zmocňovací dopis dát příkaz ke konfiskaci předmětů podle ústavy. Pak prošetří hlasovací stroje a zatknou skorumpované soudce. A pak se domeček z karet zhroutí. Videa jsou samozřejmě, nebo se šíří pomocí sociálních sítí Getter a Twitter a ukazují tanky, houfnice, vojenská nákladní auta a autobusy, které se pohybují v podstatě po celé Brazílii. 3 samostatné studie zjistily, že brazilské volby nelze ověřit, protože čistě digitální hlasovací stroje nelze zkontrolovat a že také nejsou zabezpečeny proti manipulaci. Digitální hlasovací automaty jsou na evropském kontinentě, například v Německu, zakázány spolkovým ústavním soudem, a to od roku 2008, protože jsou velice náchylné právě k manipulaci.
Nejvyšší soud, složený ze soudců nakloněných Lulovi, zatím odmítá jakékoliv prověřování nesrovnalostí při hlasování a odmítá zveřejnit zdrojové kódy hlasovacích zařízení. Nejvyšší soud také odstranil trestní rejstřík odpůrce Bolsonára, tedy takzvaného vítěze voleb Lula da Silvy, který strávil 2 roky ve vězení za korupci a ve skutečnosti vůbec se neměl stát kandidátem na prezidenta. Nejvyšší soudci navíc pohrozili, že zavřou prodemokratické Brazilce do vězení a odeberou jim děti. Levicový šéf spravedlnosti Alejandro de Moraes chce sesadit ministra obrany generála Paula Sergia Nogueiru. Jen v hlavním městě Brazília demonstrovali na Den republiky více než 3 miliony Brazilců. Od té doby protesty neustávají. Jsou to pravděpodobně největší prodemokratické protesty ve světových dějinách. Levicová komunistická pro-Lulova média samozřejmě mlčí. A v Brazílii ještě zůstaneme, protože brazilská armáda zlikvidovala drogový gang Rudé komando. V Brazílii tím začíná zřejmě protipřevrat. Brazilská armáda zahájila operace na záchranu země před komunistickým převratem. 3 narkobaroni spojení s Lulou da Silvou byli minulý čtvrtek v noci zadrženi. Před senátem vyzval soudce Sebastião Coelho k zatčení skorumpovaného hlavního soudce Alejandra de Moraese. Pro armádu neobvyklým krokem armáda vstoupila do favelas Rio de Janeiro a zabila vůdce drogového kartelu Comando Vermelho, Rudé komando, který podporuje odsouzeného komunistu a údajného vítěze prezidentských voleb Luise Inácia Lulu da Silvu, kterému k vítězství gratulovala i europoslankyně za KSČM Kateřina Konečná. Pozorovatelé to berou jako náznak začátku vojenské intervence v Brazílii. Drogové gengy byly jediné, které 30. října oslavovali údajné volební vítězství zločince Luly a stříleli ve favelách z útočných zbraní. Prezident Bolsonaro zasáhl proti brazilským drogovým gengům. Drogoví bosové z Moro do Juramento a Juramentinho, Rodrigo Barbosa Marinho, známý jako Rolinha nebo Titio Rolinha, a Havelton Nascimento Junior, jak se říká bad boy, byli zabiti během operace vojenské policie ve Vicente de Carvalho, uvádí Oudia. 3 další podezřelí při akci zemřeli a jeden, který byl rovněž zraněn, je umístěn ve vyšetřovací vazbě v nemocnici. Drogové kartely jsou ozbrojenou rukou komunistů. Comando Vermelho ovládá část Rio de Janeiro a byl založen v roce 1979 jako aliance mezi kartely a komunisty. Jejich odstranění výrazně sníží riziko občanské války. Skorumpovaný nejvyšší volební soud posunul termín potvrzení voleb o týden na 12. prosince. Pozorovatelé se domnívají, že soud pro Lulu chce vytvořit fakta, aby dosadil jejich kandidáta Lulu da Silvu. Potvrzení kontroverzních voleb může být dokonce posunuto na tento týden. Lulova inaugurace je naplánována na 1. ledna 2023. To vytváří tlak na nejvyšší vojenské velení, aby jednalo rychle. Brazilský pozorovatel Matt Tirmand při rozhovoru se Stevem Bannonem poukázal na to, že pro bolsonarovská armáda riskuje,
že v ní proběhnou čistky, pokud skorumpovaný zločinec Lula převezme moc. Cituji, pak to znamená přesun do gulagu, jak poznamenal Tirmand. Regionální volební soudce ve výslužbě Sebastião Coelho v projevu k brazilskému senátu znovu vyzval k zatčení skorumpovaného hlavního soudce Alejandra de Moraese, Lulova stoupence při údajném volebním podvodu. Coelho řekl, že rezignoval 19. srpna na protest proti Moraesovi, který vedl válku proti své zemi. Ale myslím, že brazilský lid vyhraje. Moraes spáchal zločiny, řekl Coelho. Jakékoliv nezákonné rozhodnutí, které učiní, je zločin. Moraes dal Coelhovi 3 dny na to, aby stáhl svou výzvu k zatčení hlavního soudce. Ale opakuji tuto výzvu, řekl dále Coelho za potlesku ve stoje. Brazilský lid je obětí puče nejvyššího soudu. Dále říká Coelho. Prezident proto musí aplikovat článek 142 ústavy, aby umožnil ozbrojeným silám jednat. Bude to prezentováno jako převrat, ale ve skutečnosti se bude jednat o protipřevrat. Brazilští domorodci také protestují proti podvodu a tvrdí, že pro Bolsonara nebylo hlasů z domorodých oblastí nula. Samozřejmě k tomuhle tomu jenom krátkou poznámku. Brazilští domorodci, indiáni, tak média tamní tedy sdělila, že právě tito domorodí obyvatelé volili ve většině, nebo všichni volili toho kandidáta Lulu. Nicméně ten jeden představitel podle tiskové konference, na který vystoupil právě těch domorodců, těch indiánů, tak řekl, že není pravda, že by nikdo z nich nehlasoval pro Bolsonara. Takže to jen na závěr tohoto příspěvku. A nyní se podíváme do Německa, protože samozřejmě migrační krize z třetích zemí neskončila. Německo se potýká samozřejmě s problémy spojené s migrací a nyní došlo k dalšímu bohužel tedy neštěstí. Údajný pachatel má být, nebo podle médií je 27-letý žadatel o azyl z Eritreje. Uprchlík pořezal v Ilerkirchbergu 2 dívky. 14-letá dívka je mrtvá, 13-letá dívka je vážně zraněná. V Německu se 2 mladé dívky opět staly obětí politováníhodného individuálního případu traumatizovaného uprchlíka. 27-letý žadatel o azyl z Eritreje napadl nožem 2 dívky, které šly do školy, a obě je pobodal. 13-letá dívka přežila s těžkým zraněním, 14-letá dívka na následky zranění zemřela. Při prvním výslechu se pachatel odvolal na své právo nevypovídat. Uprchlík z Eritreje toto pondělí napadl 2 dívky, když byly na cestě do školy a vážně je zranil, pravděpodobně nožem. Jedna z obětí, 14-letá dívka, později zemřela v nemocnici. Přesnou příčinu smrti objasní až pitva. Další, 13-letá oběť, byla lékařsky ošetřena. Psychická situace dívky je ale složitá, jak pro německý mainstreamový deník Die Welt uvedl mluvčí státního zastupitelství. Přeživší dívka se mezitím dozvěděla, že byla její přítelkyně zabita. Tato 13-letá dívka byla zraněna tak těžce, že v jejím případě může jít i o podezření z pokusu o vraždu. Podezřelý uprchlík je stále s četnými zraněními hospitalizován v nemocnici a nachází se pod policejní ostrahou. O motivu hrůzného činu zatím nejsou žádné informace. Státní zastupitelství v současné době prověřuje, zda požádá o vydání zatykače,
nebo zda existují náznaky snížené či vyloučené trestní odpovědnosti, které by případně vyústily v umístění tohoto uprchlíka na psychiatrickou kliniku. Mluvčí státního zastupitelství v úterý ráno uvedl, že nemá žádné důkazy o mentálním postižení tohoto údajného pachatele. Po činu muž uprchl do uprchlického zařízení nebo do uprchlické ubytovny, ze kterého měl před útokem výjít. Podle informací se v azylovém zařízení nacházeli další dva muži z Eritreje, které policisté odvezli na stanici a vyslechli je. Oba muži jsou nyní opět na svobodě. Podezření vůči těmto oběma mužům se nepotvrdilo, jak uvedl mluvčí státního zastupitelství. Jako prostředek násilného činu byl zajištěn nůž, který bude nyní prozkoumán. No a kvůli této události samozřejmě jsou na nohou hlavně a zejména turecká média. 14-letá dívka, kterou v Ilerkirchbergu ubodal a zavraždil 27-letý žadatel o azyl z Eritreje, se jmenuje Ece Sarıgül. Pochází z alevické rodiny v Turecku. V této souvislosti zavládlo kvůli této vraždě v tureckých médiích pozdvižení. Nyní má německá spolková ministryně vnitra Faeserová skutečný problém. Dvě dívky pobodané v Ilerkirchbergu 27-letým žadatelem o azyl z Eritreje mají totiž turecký migrační původ. Oba rodiče zavražděné 14-leté Ece Sarıgül i těžce zraněné 13-leté Nerey S, její přítelkyně, pocházejí z Turecka. Všechny velké turecké noviny proto nyní na svých titulních stránkách popisují tento útok a vraždu Ece Sarıgül. Na rozdíl od prolevicových médií v Německu, turecká média podrobně informují o průběhu událostí a ani nezačínají skrývat pozadí pachatele. Spoléhají na svědectví lidí přítomných na místě. Jejichž výroky jsou v německých médiích zcela potlačeny. Hürriyet, což je jeden z deníků tureckých, píše, že po odchodu z budovy útočník přistoupil k dívkám a beze slova je pobodal. Bylo zjištěno, že Ece byla zasažena do hrudníku a její přítelkyně byla bodnuta do břicha. Son Haber, další turecký deník, také přináší útok jako hlavní zprávu a oznamuje, že 27-letý Eritrejec byl dopaden v nedalekém uprchlickém ubytovacím centru. Zbraň použitou při útoku, tedy nůž, měl stále u sebe, potřísněný krví dvou svých obětí. Především alevické komunikační a diseminační orgány, které jsou zastoupeny na sociálních sítích, informují téměř na všech kanálech o vraždě Ece. Jako třetina všech Turků i ona a její rodina patří k alevické víře. Zde je další potenciální problém pro německou ministryni Faeserovou. Naprostá většina Turků nebo lidí tureckého původu žijících v Německu jsou totiž alevité. A turecký autokrat Erdogan se v roce, který se nyní chýlí ke konci, velmi silně spojil právě s alevity ve své domovské zemi. Erdogan se zatím nevyjádřil. Bylo by ale naivní předpokládat, že by takovou šablonu pro své účely nepoužil. Turecký vyslanec v Německu se každopádně už vydal na místo činu a chce se především se poklonil rodině zavražděné dívky. A nyní se podíváme do Maďarska. Veto pro EU nouzový balíček je připraveno. Orbán chce zastavit masivní dotace pro Ukrajinu. Evropská unie chce opět dotovat Ukrajinu takzvaným nouzovým balíčkem.
Z Bruselu do Kyjeva se má přesunout zhruba 20 miliard eur. Maďarský premiér Orbán chce tento záchranný balík pro Ukrajinu ale vetovat. Zatímco lidé v Německu a dalších zemích Evropské unie mají hladovět, mrznout a sprchovat se studenou vodou, aby ušetřili peníze a energii, Brusel chce i nadále štědře dotovat zkorumpovaný Zelenského režim na Ukrajině. Další nouzový balíček se má z Bruselu přesunout do již tak nafouklých peněženek Zelenského a spol. Tentokrát by se mělo jednat okolo 20 miliard eur, kde největším přispěvatelem je Německo. Předseda maďarské vlády se však již nechce k takové formě pomoci Ukrajině připojovat. Podle zprávy agentury AP maďarský premiér Orbán oznámil, že bude převod peněz vetovat. V rozhovoru pro maďarský rozhlas minulý pátek maďarský premiér Viktor Orbán řekl, že s návrhem nemůže souhlasit. Zmiňuje, že v plánu je využít příslušné rozpočty zemí EU k čerpání půjček, které budou použity na válku na Ukrajině. Cituji, nepodporujeme to, protože nechceme, aby se EU stala sdružením zadlužených států namísto sdružení spolupracujících členských států, řekl Viktor Orbán. Místo toho chce, aby členské státy sami rozhodovaly o případné podpoře Ukrajiny a financovaly ji z vlastních rozpočtů. Druhý plán, tedy plánovaný balíček pomoci EU, nepřijmeme. Nebudeme s ním souhlasit a bez nás ani neprojde, říká dále Orbán. Premiér již dříve naznačil, že Maďarsko by mohlo zvážit, že by Ukrajině bilaterálně z vlastního rozpočtu poskytlo 60 až 70 miliard forintů, což zhruba odpovídá 1,6 až 1,8 miliardy korun. No a Orbán brání dluhové unii, nebo se brání dluhové unii. Mainstreamová média se opět ostře pustila do Maďarska za údajné blokování pomoci Ukrajině. Viktor Orbán to ale říká jasně. Jde mu o dodržování unijních smluv a předcházení dluhové unii. Maďarsko blokuje balíček pomoci Evropské unie v hodnotě 18 miliard eur pro Ukrajinu. Zřejmě proto, aby přimělo Evropany uvolnit finance pro Budapešť. Projde to maďarskému premiérovi Orbánovi, píše například německý Der Spiegel. Orbánova mizerná hra, buď žádná pomoc Ukrajině, nebo žádný právní stát v Maďarsku, to zase hlásá hlavní propagandista veřejnoprávní německé VDR Georg Restl. Viktor Orbán to ale řekl naprosto jasně. Jde o dodržování Maastrichtské smlouvy, nikoliv o vetování pomoci Ukrajině. Maďarsko podporuje Ukrajinu částkou 187 milionů eur z vlastního rozpočtu. Podle UNHCR uprchlo z Ukrajiny do Maďarska od začátku války do září 2 443 tisíc 583 uprchlíků, většina z nich potom tranzitem. Orbán na Twitteru napsal, titulky říkají, že Maďarsko vetovalo finanční pomoc Ukrajině. Toto jsou ale falešné zprávy. Maďarsko podporuje Ukrajinu přímo, bez veta, bez vydírání. Chceme však naše partnery v EU přesvědčit, že dluhová unie není správná cesta. Půjdeme-li tudy, není cesty zpět. Představujeme si pro Evropu jinou budoucnost. Takovou, která je postavena na silných partnerech, nikoliv na obrovské sdílené hoře dluhů. A u tématu ještě zůstaneme. Zabavené peníze na reparace pro Ukrajinu. Evropská unie zabavila ruské centrální bance miliardové rezervy.
Evropská unie zmrazila miliardy devizových rezerv držených ruskou centrální bankou. Spolu se zabavenými miliardami od ruských oligarchů jimi mají být zaplaceny reparace za válku na Ukrajině. Evropská unie zkonfiskovala 300 miliard eur v rezervách od centrální banky Ruska. Ve videosprávě na Twitteru to uvedla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen. Kromě toho EU také zmrazila finanční prostředky od ruských oligarchů ve výši 19 miliard eur. Peníze by měly být nejprve investovány na finančním trhu, aby se později mohly použít k úhradě škod, které Rusko způsobilo na Ukrajině. Cituji, Rusko musí také zaplatit za zkázu, kterou způsobilo. Škody, které Ukrajina utrpěla, se odhadují na zhruba 600 miliard eur, uvedla von der Leyen na Twitteru. A pokračuje, Rusko a jeho oligarchové musí Ukrajině nahradit škody a nést náklady na obnovu země. A máme prostředky, jak Rusko požádat, aby zaplatilo, pokračovala předsedkyně Evropské komise. Zablokovali jsme 300 miliard eur z rezerv centrální banky Ruska a zmrazili jsme 19 miliard eur ve fondech ruských oligarchů, řekla von der Leyenová. V krátkodobém horizontu bychom mohli s našimi partnery vytvořit strukturu pro správu a investování těchto prostředků. Výtěžek bychom pak použili pro Ukrajinu. Von der Leyen dodala, že jakmile budou sankce zrušeny, budou tyto prostředky použity k tomu, aby Rusko plně odškodnilo Ukrajinu za způsobené škody. Cituji, budeme spolupracovat s našimi partnery na mezinárodní dohodě, která to umožní. A společně můžeme najít legální způsoby, jak toho dosáhnout. Hrozné zločiny Ruska nezůstanou nepotrestány. Tolik von der Leyen. Avizované reparační platby však vyžadují to, co je v současnosti v podstatě velmi daleko. Mírovou smlouvu. Uvolnění těchto prostředků Rusku by mohlo být podmíněno mírovou dohodou, která by zahrnovala platby ruských reparací, uvedli ve středu představitelé Evropské unie. Ale obě strany na Ukrajině k tomu mají ještě hodně daleko. Ani více než 9 měsíců po začátku války není v dohledu žádné příměří, natož mírová smlouva. Ztráty na obou stranách se každým dnem zvyšují. Předsedkyně komise EU Ursula von der Leyen mluvila dokonce o 100 tisících údajně zabitých ukrajinských vojáků. Toto prohlášení ale vyvolalo v Kyjevě veliké podráždění, a Evropská unie jej krátce poté z videa smazala. Mluvčí ukrajinského prezidenta Serhiy Nikiforov pro ukrajinskou veřejnoprávní televizi zdůraznil, že spolehlivé údaje o obětech může zveřejnit pouze nejvyšší velitel ozbrojených sil, minister obrany nebo prezident. Prezident Volodymyr Zelenský zveřejní oficiální údaje, až nastane vhodná chvíle, protože se jedná o citlivé informace. Tolik mluvčí ukrajinského prezidenta. Kyjev se již zeptal Bruselu, odkud má von der Leyenová informace, řekl Nikiforov. Ukrajina zatím jen zřídka zveřejňuje informace o ztrátách ve vlastních řadách. No a ruský miliardář Alexej Mordašov, nejbohatší muž Ruska před válkou, potvrdil konfiskaci části svého majetku a stěžoval si na vysoké ztráty ze západních sankcí. My v Severstálu jsme ztratili o něco více než 400 milionů dolarů. Ty uvízly v Evropě, byly zabaveny jako zboží a hotovostní rezervy. Řekl ve středu podle agentury Interfax tento 57letý miliardář. Zároveň si stěžoval, že je velmi obtížné vrátit do země příjmy z exportu.
Do jaké míry budou zmrazené prostředky ruských oligarchů součástí reparačních plateb Ukrajině, není v tuto chvíli vůbec jasné. Von der Leyen výslovně zmiňuje zablokovaná aktiva. Existují však značné pochybnosti o právní jistotě takového přístupu. Ne tak s předsedkyní Evropské komise. S ohledem na možné právní konflikty uvedla, že Evropská unie v současné době pracuje na řešení společně s dalšími partnerskými zeměmi. Cituji, společně můžeme najít právně bezpečné způsoby, jak řekla Ursula von der Leyen. A nyní se dostaneme k tématu, které teď rezonuje snad všemi světovými médii od pondělka, k tématu ropy. Exploze cen ropy není vyloučená. Strop ceny ropy vůči Rusku poškozuje především Evropu. Sankce proti Rusku zatím poškodily především Evropu. Cenový strop ruské ropy, který Evropská unie tento týden spustila, to nezmění. Navzdory sankcím, které na Rusko uvalil Západ, země nadále ve velkém vyváží svou ropu. V důsledku toho se očekává, že přebytek ruského běžného účtu letos dosáhne 265 miliard dolarů. Vyšší bude pouze přebytek běžného účtu Číny. Západní sankce nepoškozují vedení v Moskvě, ale především obyvatelé Evropy. 5. prosince po dlouhé diskuzi Evropská unie zavedla plán původně vypracovaný v květnu. Tím zakázala dovoz ruské ropy po moři. Evropským pojistitelům bylo rovněž zakázáno pojistit, provozovat nebo obchodovat s ruskou ropou, pardon, přemysťovat tak, pokud se ropa neprodává za cenu nižší, než je západní limit. Od začátku války v únoru se Západ snažil poškodit Rusko sankcemi. Sankce proti ruskému energetickému sektoru a zničení plynovodu Nord Stream v Baltském moři však primárně vedly k tomu, že dodávky energie byly neefektivnější a dražší. Spotřebitelé po celém světě nyní platí cenu. Nadcházející zima bude studená a drahá, zejména pro Evropany. Evropské pojišťovny a lodní společnosti již dlouho vládnou energetickým trhům. Přibližně 95% pojištění majetku a odpovědnosti za všechny ropné tankery zakoupily společnosti Spojeného království a Evropské unie. Zdálo se tedy, že jde o páku, kterou by Západ mohl použít k ovlivnění prodeje ruské ropy po celém světě. Slabé místo se ale projevilo už při vyhlášení tohoto zákazu. Pokud se ruská ropa nedostane na trh, světové ceny ropy by mohly stoupnout, což by dále poškodilo západní spotřebitele. V důsledku toho nyní ministerstvo financí USA vypracovalo plán na oslabení zákazu. Podle toho by evropské pojišťovny a lodní společnosti měly nadále nabízet své služby za předpokladu, že ropa bude nakupována za sníženou cenu stanovenou Západem. Na papíře to vypadá chytře, tak to komentuje ekonomist tento plán na cenový strop ruské ropy. Omezení cen ropy by snížilo příjmy Ruska. A dokud bude strop těžebních nákladů mezi 20 a 44 dolary za barel, bude mít Rusko stále důvod ropu těžit. Spotřebitelé by získali ropu levněji. Země jako Čína a Indie by také skočily na tento obchod. Ale vedení v Moskvě mělo dost času se připravit na nadcházející cenový strop. Rusko již oznámilo, že nebude používat tankery, které se zapojí do systému cenového stropu.
Země by mohla omezit vývoz ropy a spoléhat se na menší skupinu nezápadních tankerů a pojistitelů, což by světové ceny posunulo výše. Tato obava může vysvětlovat, proč se Západ snažil nastavit cenový strop na úroveň, která je pro Rusko stále atraktivní. V době psaní tohoto článku se očekávalo, že se cena bude pohybovat kolem $60 za barel, což je zhruba aktuální tržní cena uralské ropy. To samozřejmě znamená, že embargo vůči Rusku a cenový strop budou mít těžko nějaký negativní vliv. Hrozí také, že nedostatek nezápadních tankerů, které budou nadále přepravovat ruskou ropu, by mohl v nadcházejících měsících omezit vývoz ropy z Ruska. To by zvýšilo ceny ropy po celém světě. Některé druhy pojištění pro tyto tankery se navíc mimo Západ obtížně hledají, například ty proti velkým únikům. Země jako Čína, Indie a Indonésie se budou jistě i nadále zdržovat západních sankcí a embarg, protože nepodporují boj proti Rusku ani nechtějí platit vyšší ceny. V případě potřeby využijí k zásobování ropou alternativní trasy. A protože embargo na ruskou ropu bylo vyhlášeno před půl rokem, měli dost času se na něj také připravit. EU zahájila 5. prosince masivní experiment na světových trzích s ropou. Prudký nárůst ceny je zcela jistě možný. V konečném důsledku však embargo pouze způsobí, že země jako Čína a Indie obejdou západní energetickou infrastrukturu a budou se od Západu dále oddělovat. Finanční sankce proti Rusku vedly pouze k obcházení západního bankovního systému. No a tankery převážející ruskou ropu nyní uvízly v tureckých vodách. Cenový strop pro ruskou ropu má už svůj účinek. Tankery, které se snaží dostat do Středozemního moře z ruských černomořských přístavů, uvízly v tureckých vodách. Cenový strop zavedený předními průmyslovými zeměmi G7 pro ruskou ropu přepravovanou po moři zjevně vykazuje své první vedlejší účinky. Nejméně 20 ropných tankerů se hromadí v tureckých vodách, které chtějí překročit Bospor z ruských černomořských přístavů do Středozemního moře. Jak řekl agentuře Reuters člověk, který je zasvěcen v lodním průmyslu. V nadcházejících dnech se očekávají další zpoždění, protože operátoři se snaží získat pojištění v rámci nových cenových stropů G7. Od pondělka mohou lodní společnosti Evropské unie přepravovat ruskou ropu pouze v případě, že se prodává pod cenovým stropem určeným G7, který je $60 za barel, nebo za něj. To platí i pro pojistitele, zajistitele nebo jiné financování ropné nebo jiné finančníky nebo jiné druhy financování, ropného biznisu. S hlavními světovými lodními a pojišťovacími společnostmi sídlícími v zemích G7 by cenový strop mohl Rusku stížit prodej ropy za vyšší cenu. Každý den se miliony barelů ropy přepravují z ruských přístavů úzkými tureckými průlivy na Bosporu do Marmarského moře a dále přes Dardanely do Středozemního moře. Turecké námořní úřady vydaly minulý měsíc oznámení požadující dodatečné záruky od pojistitelů, které budou pokrývat průjezd Bosporem od 2. prosince. Cituji, pokud majitelé nebo provozovatelé nebudou schopni poskytnout potřebné záruky, uvidíme další zpoždění. Průměrná čekací doba na jihu Bosporu je v současnosti 4 dny pro plavidla delší než 200 metrů, což je méně než jeden den v polovině listopadu.
Podle námořní agentury GAC čekalo na překročení Bosporu na jih 13 lodí. Všechny ropné tankery, z nichž 10 je po naložení v ruském přístavu Novorossijsk naplněno ropou. Podle rejdařské agentury Tribeca čeká také 9 ropných tankerů, aby mohli proplout jižněji přes Dardanely. S cenovým stropem chtějí EU, země G7 a Austrálie vyvinout finanční tlak na Rusko ve válce proti Ukrajině. Moskva silně spoléhá na příjmy z obchodu s komoditami. Tak a půjdeme na další zprávu. Zbrojní průmysl jede na plné obrátky. Pomoc Ukrajině, Evropa platí více než USA. Ekonomická válka proti Rusku zasahuje především Evropany. Ale také pokud jde o finanční pomoc Ukrajině. Evropa nyní předběhla USA. Podle studie Evropa poprvé od začátku války předběhla USA s finanční pomocí Ukrajině. Země Evropské unie spolu s institucemi Evropské unie poskytnou téměř 52 miliard eur na vojenskou, finanční a humanitární pomoc, jak vyplývá ze studie Kielského institutu pro světovou ekonomiku IFV zveřejněné ve středu. Závazky přijaté Spojenými státy dohromady dosahují téměř 48 miliard eur. Hlavním důvodem změn je balíček finanční podpory pro Ukrajinu, o kterém rozhodla Evropská unie pro rok 2023, a to v hodnotě 18 miliard eur. Spojené státy opět nerozšířily své celkově velké závazky pomoci. Některé finanční prostředky uvolněné kongresem od té doby skončily nevyužity, protože fiskální rok 2022 už skončil. Cituji, doposud slibovaná podpora Evropské unie Ukrajině od začátku války vždy zaostávala za Američany. To řekl ředitel výzkumného centra IFV Christoph Trebeš, který také vede tým, který vytváří Ukraine Support Tracker a v IFV Kiel. Evropské závazky nyní převyšují objem pomoci oznámené Spojenými státy. Tak by to mělo být vzhledem k důležitosti průběhu války pro evropskou bezpečnost, řekl Trebeš. Nyní by však vlády EU měly zajistit, aby se slíbená podpora dostala na Ukrajinu rychle. Bez měsíců zpoždění jako u posledních balíčků pomoci. Konec citátu. Rozhodnutí Evropské unie a nové závazky Německa znamenají, že země je nyní největším dárcem v Evropě v absolutních hodnotách. Německo poprvé předstihlo Velkou Británii a poskytuje Ukrajině podporu v celkové výši 12,6 miliardy eur, bilaterální a poměrná část EU příslibu. V posledních týdnech spolková vláda slíbila a dodala rozsáhlé nové zbraně, zimní vybavení a podpůrné služby pro kybernetickou bezpečnost a vyšetřování válečných zločinů. Citát, tady by byla také žádoucí větší rychlost, řekl Trebeš. Vzhledem k masivním ruským náletům na civilní infrastrukturu Ukrajina naléhavě potřebuje nouzové generátory elektřiny, transformátory, ale také nové obranné kapacity, které ochrání obyvatelstvo před chladem a dlouhými výpadky elektřiny. Zatím byl z Německa dodán pouze jeden z pěti slíbených systémů protivzdušné obrany IRIS-T, řekl expert IFV. No a kolik zaplatila, nebo kolik šlo na Ukrajinu z České republiky? Ukrajina obdržela od českých firem zbraně a vybavení za téměř 50 miliard korun, tedy 2,1 miliardy dolarů, z nichž asi 95%
byly údajně komerční dodávky, jak řekl agentuře Reuters náměstek českého ministra obrany Tomáš Kopečný. Český vývoz zbraní bude letos podle něj nejvyšší od roku 1989, přičemž mnoho společností v tomto sektoru přidá pracovní místa a kapacitu. Čísla zveřejnila agentura Reuters. A jdeme na poslední zprávu, a to k cenovému limitu plynu. Rozhodnutí Evropské unie přijde totiž již příští týden. Příští týden chce Evropská unie rozhodnout o cenovém stropu plynu. Návrh z Bruselu se ale setkal s odmítnutím ze strany států. Diskutují o protinávrzích. Státy Evropské unie se stále neshodly na tom, jak by měl vypadat cenový strop pro velkoobchodní plyn. Ale čas tlačí. K dohodě by mělo dojít příští týden na jednání ministrů energetiky. Česká republika, která předsedá Radě Evropské unie, nedávno navrhla druhý kompromis pro širší horní cenovou hranici. Podle dokumentu, který si prohlédla agentura Bloomberg, snížila v listopadu intervenční práh navrženou Evropskou komisí z 275 eur na 220 eur. Většina členských států již dříve ostře kritizovala 275 eur navržených komisí. Samostatně dvě skupiny zemí navrhly svá vlastní řešení. Dohoda o cenovém stropu je klíčem k vyjasnění průchodu širšího balíčku mimořádných opatření, včetně posílení kolektivního nákupu a omezení volatility v průběhu dne. Přestože se ministři na konečné podobě balíčku dohodli v listopadu, konečné přijetí bylo odloženo, aby bylo možné dále jednat o stropech cen plynu. Česká republika také navrhla snížit počet dní potřebných pro spuštění cenového stropu plynu z původně plánovaných 2 týdnů na 5. Slovinský premiér Robert Golob řekl na schůzce lídrů v albánské Tiraně, EU promeškala velkou příležitost jednat v oblasti cenového stropu plynu. Neshody mezi členy a neadekvátní návrh Evropské komise vysílají katastrofální zprávy trhům a proto platíme vyšší ceny energií, jak dodal Golob. Několik zemí však nadále varuje, že příliš těsný strop by mohl ohrozit dodávky plynu do Evropské unie. Cituji, už jsem řekl, že nemůžeme mít příliš nízký strop, jinak nebudeme moci přijímat zásoby. To řekl v Tiraně francouzský prezident Emmanuel Macron. Musí existovat uzavírací mechanismus, který zabrání výkyvům. Tak jsme se jako Evropané rozhodli. Nizozemsko navrhlo samostatný cenový strop pro uskladněný plyn. V létě došlo k nebývalému nárůstu cen plynu, protože země Evropské unie narychlo zaplňovaly svá podzemní zařízení. V dokumentu citovaném agenturou Bloomberg Nizozemsko tvrdí, že širší mechanismus kontroly cen navrhovaný komisí by mohl narušit trhy a poškodit nabídku. Cituji, současný návrh komise má mnoho nevýhod, uvádí dokument. Těmto nevýhodám se lze vyhnout zavedením cílenějšího cenového stropu, jehož cílem je zabránit epizodám nadměrných cenových špiček, jako tomu bylo loni v srpnu. Nizozemská myšlenka ukazuje přetrvávající neshody ohledně toho, jak nejlépe snížit ceny plynu v zimě. Skupina 7 zemí Evropské unie minulý týden vyzvala k přísnějšímu omezení cen plynu s tím, že verze komise nikdy nevstoupí v platnost, protože obsahuje příliš mnoho přísných podmínek. Ministři energetiky Evropské unie se snaží dosáhnout dohody o sporné otázce. 13. prosince, i když diskuze by mohly pokračovat až do summitu vedoucích představitelů EU později v týdnu.
Nizozemský dokument říká, že jejich myšlenkou je zabránit kupujícím citlivým na cenu, kteří jsou kontrolováni nebo podporováni vládami Evropské unie v předražování během stáčecí sezóny, k níž obvykle dochází po srpnu. Cena by byla stanovena níže, než je úroveň navrhovaná komisí a každý měsíc by se přehodnocovala, aby bylo zajištěno, že do zásobníku vstupuje dostatek plynu. Spotřebitelské ceny klesnou, protože ceny na obecném trhu výrazně klesnou, což v konečném důsledku povede ke snížení cen pro koncové uživatele, jak se píše v nizozemském dokumentu. Toto nařízení by se v budoucnu mohlo vztahovat i na skladování vodíku. Tak vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv Geopolitan ode mě vše. Já se s vámi budu těšit opět naslyšenou při pravidelném pátečním vysílání. Takže ještě jednou ze studia Berlín příjemný poslech a pěkný večer. Mějte se hezky.